Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboč, všechny fanoušky hry Way of the Hunter, lovce, lovkyně, hráče, hráčkyně, další epizody ze série Way of the Hunter tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. A my tady ve Way of the Hunter na nové DLC mapě Aurora Shores budeme pokračovat v plnění příběhových úkolů. Minule jsme dělali ty zapomenutý nebo možná ztracený kufry, našli jsme ten zajímavý hydroplán, to teda musím říct, že ten vypadá fakt super. Pak jsme si zalovili ty vapiťáky, to bylo taky fajn, dali jsme tam vapiťáka na 400 metrů. No a dneska budeme pokračovat dál v tom příběhu, v těch úkolech, misích. A sice, na konci nám tam někdo zavolal, máme běžet do chodky na ostrově s deštným pralesem a tam se něco stane, uvidíme. Každopádně, než se do toho pustíme, tak mrkněte do popisku pod videem, kde najdete odkaz na Discordový server kanálu Krobot a odkaz na Instagramový účet kanálu Krobot. Budu rád, když mě i na těchto sociálních sítích podpoříte. Takže to jenom tak pro začátek, no a sakryš krucíš, kde je tady ta chata, do které jedu, ono to nebude, to je tady kousek, to je kousek, hlavně nesmí tam zapomenout odbočit. Myslím, že slyším tady vpravo nějaký zvířata. Ne, toto není ještě ta odbočka bude doleva. No hele, to mě překvapilo, že tady na Aljašce je jako nějaký deštný prales. Úplně jsem čučel teda, no ale asi je. Nepředpokládám, že by si to jen tak vymysleli ti vývojáři, takže mohl bych se podívat na internet, asi jako pohledat, vygooglovat a tady to bude. Ale já jim věřím, hele, předpokládám, že opravdu si toto nevymysleli a vychází samozřejmě z nějakých jasně daných reálí. Tady je to vlevo, už jsem tam byl, tady zaparkujem a suzeravej, co se tam teda stalo. Tak pojď, ještě tady dvě klíčky. Tak, kde se tady parkuje? OK, jo, tady. No, jdeme na to. Já tady nemůžu vlastně lovit, protože nemám povolení k lovu. To bych možná mohl získat právě plnění těch úkolů, takže pojďme na to, už je to tady. Jsem tady, Mr. Clearwater. Dobře, jsem zvolil více vašich kolegů. Ne, že nevím, že víš, jak jsi dělat svůj práci, ale to vyžaduje více lidí. Nechci jsem tady tak seriózně, když jsem pretendoval mistake plains bison for wood bison. A wildlife trooper shouldn't joke in certain situations, like this one. Some fool is fishing with his shotgun on my island right now. What? I believe it's some kind of dare for him. I've been contacted by Trooper Waters that he already stopped firing and threw away his firearm. Nina, I'll get in contact with her and deal with the situation. Thank you, Miss Makowicz. I'll send you his last known location. Takže tady nějaký hele ten, nějaký, jak se jim říká, kurňa, mě furt napadá slovo pašerák, pytlák, tyjo, co se mě z toho kouří, dostalo pěkně zabrat to prdítko, takže nějaký pytlák tady, nekecej, hele, tam bych se mohl podívat i, počkej, ať nejde spadnu do toho, vytáhni dalekohled. Nic nevidím. Každopádně pojedu tam zase tím autem, jako asi tam nepoběžím. Zajedu si tam autáčkem, ať to pěkně zvládnem. Dám se tam. Ještě se potřebuji podívat jednou do mapy. Jo, je to na té odbočce, tam to zaparkuju a přeběhnu to dolů. Takže nějaký pitlák nám tady z brokovnici na ostrově toho pána lovil. Pěkný pánovi tady chybí, patří ostrov, to je fajn. Prostě Aljaška. A teda z nějakého důvodu potom utekl. Jo, aha, jo, přijel jsem tady. A tady má to vede jinam. Aha. Tak tam bych si to potom mohl za kamerou jet pěkně proštudovat, proštudírovat. Jakmile tady bude odbočka doleva, tak parkuju a vyrážím. Vytahuju lupu alias Sherlock Holmes. Tady to bude, už to cítím. Jo, takže to cítím blbě. Tady to je. Krásně jsem to tam narval do toho stromu. Tak.
A teďka tady teda směrem k vodě. A tady jestli nějaký zvířata byly, tak jsem je samozřejmě úspěšně jako vyplašil. Tady je šutr. Hele, někde je to tady přede mnou. Jdu... Nina, you there? I'm here. You know what's happening? I'm already on the island, on my way to you. I'm gonna slap this bastard so hard he'll forget how to turn on his camera. Hey, hey, stop right there! Camera? He was shouting something about viral videos of fishing with a shotgun, but he threw away his shotgun a while ago. I'm worried about leaving it lying around somewhere. Can you search the area around the lake near the cabin? On it. No, hele, takže to mám úplně v pohodě. Toto mám to tady prohledat. A ukáž tady medvěd, kodi. Jo, tady je kodiak. Ty kraso, takže tady na ostrově kodiak, tak kodiak asi a vapity. A sem ten kodiak chodí často, pozor, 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 takže tady vocáto. To bude nádherně se na toho kodiaka střílet. 300 metrů. Ten, hele, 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 dívej se, tam je aj, tam se dá i tady. Slyšel jsem toho medvěda, kodiaka. Takže mám na třech místech hledat. A kde? Jo, tyhle vidle. Mhm. No tak jdeme podél pobřežíčka. Jdeme podél pobřežíčka, možná to tady budu muset vyběhnout. Takže je tady přeci jenom ten kodiak. Já už jsem si říkal, že tady snad žádný kodiak není. Jo. A on je tady takhle schovaný. No tak to jo potom. Tak to jo potom. To si budu muset ještě tady toho kodiaka ulovit. Tak ukaž, ukaž. No, předpokládám, že kodiak bude mít pití tak, jak všichni jeleni. To znamená někdy, pardon, jak všichni medvědi, pardon. A typl bych to někdy kolem rána. Takže já, jak jsem se tady vytáhl nahoru, tak se mě půjde dost blbě dolů. No, tady to takhle. Hele, hele, hele. Nezabij se, kámo, v pohodičce. Žádný zvířátka. Ale je tady zóna samozřejmě, takže jsem vapiťák zřídka. Tak a tady někde teda, jo, tak ještě kus přede mnou, ta flinta. Já se zvědavej kam, hele, hele, tam jsou ale ti, tam jsou vapiťáčci, jo, jenže já tady nemůžu lovit, takže tady může být co chce, musím získat to povolení k tomu lovu. Mohl bych si to koupit samozřejmě, to by byla ta jednodušší varianta, no tak teďka to kupovat nebudu. Minimálně se můžu, počkej, tady tento, no dá, samec jedničkovej, klidnej. Tady to, tam ten zadní vypadá hodně zajímavě. Mladej a tady ten vpředu je starý. A dvouhvězdičkovej starý, škoda, že nemám to povolení k lovu. Ten by hnedka šel, no takže příště. Samozřejmě, že příště. No krucíš, to mě nenapadlo. Já neuvažuji o tom, prostě takový věci to mě nenapadá. Tak, kde je tady ta flinta, kluci? Tady někde přede mnou. No, jenže to mám prohledat si... Kde je ten blb? Tady, a, ale... Tady jsou jelení sitka, nekecej. Protože já tady nemůžu fakt lovit, ty brďo. Tak co je, ježišmarja, bota jeho, ne? No jo, fakt že jo? Ty kráso. No tak to bude nádherný náhleďáček, hele. To bude nádherný náhleďáček. Počkej, kde je ta botička, tak. Jo, to jsou a já, ten si tady teďka řekl, co to je. No, tak to je vončo. To je vončo, milá Tončo. To chceš takový náhleďák, tyjo. No, tak tebe nepotřebuju tam. Tak, takže botu máme. Počkej, já jsem to... Co tam je? Kde je ta boťuzna? Tady. Tak, takže botu máme. No, teď jdem dál samozřejmě, takže tady budem... Pokračovat. Škoda, že já nemám to povolení k tomu lovu. No možná si to půjdu koupit. Co je tady? Dívej se, starý samec. Takovej nádherný. No, tak to tě jako mrzí, že nemáš to povolení. No nevadí, oni tady budou zítra. Kolik je hodin? 10:17, tak to...
to nám do dalšího dne, samozřejmě oni trošku vyrostou a budou to větší macíčci. Co se dalo, už jsem tady vyplašil, jasně, jelení sitka, tady někde teda bude druhá bota, předpokládám, nebo něco jiného. Tady jsou jelení sitka, no tady něco musí být. Bota. Jsou ti habáni. Někde tady něco musí být. Tady jak jsou, přímo tady jak jsou. Nic nevidím. Možná si vyběhnu tady výš. Po mé levé ruce dole. Hele, tady. Kšiltovka. A teď, jo, půjdu stále dál, tak jo. Hele, tak pokračujeme dál a tam bude třetí stopa. Toto je ale teda opravdu deštnej prales, to je úplně neprostupný, je to hodně tady hustý. Toto nebude místo, kde budu lovit. Tady někde musí být další stopa nebo něco podobného. Jsem přímo na tom, jsem... Co to je? Jo, to je Polák vankovatej, ale... Kde je tady ta věc, kterou hledám? Někde přede mnou, člověče. Tyjo, tak to je tady nenandu. To tady asi nic nenandu. Tak, pojďme se podívat trošku blíž. Takže už jsem to přešel. Není to náhodou nahoře? Jo, tady je Flinta. Nekecej. Proč tady taková tma? I found the shotgun. Great. No. Stop, you fool! Can I let him drown? Sure. I'll be witness to your innocence. I'm going to fish him out. Without a shotgun, please. Yeah, I can't promise that. Hello, Mr. Clearwater? Is everyone out of danger? Yeah, Miss Waters just had to dive deep in some waters. You forgot. I don't like these kind of jokes. Everything is handled. Thank you. If you find some time, I have more jobs written down for you at my cabin. It's me again, but I'm guessing you're still working? I just really need some help. I'm used to working overtime. Just don't tell Officer Waters. You mean Nina? Is she strict? Do you not like her? No, she's my friend. I've asked about you at the Wild Soup. They didn't sound as if they like you much. Are details about my personal life really the help you need? Sorry, I tend to get nosy. So, what do you need? I found this great spot for photography, but there are no animals when light conditions are best. I'm imagining a serene scene full of caribou, moose, and Sitka deer happily drinking together. Do you want me to make them share a beer and a friendly poker match as well? No, that's asking too much. Look, if you stop calling me after this, I can try to get some animals to the place at your preferred time. Great! I'll send you the location and time. No, tento úkol vypadá moc zajímavý. Stydlivost před foťákem. Pomocí vábničky dostaňte soba na místo zvýrazněné na lovecké mapě v době 13 až 19. Tak to je hele dobrý, čověče. To je zajímavý úkol. Tady nahoru, jo, do toho plesa. Tak, nicméně já se vracím tady na chatu, protože šéfik řekl, že tady má pro mě nějaký úkoly. Takže chléb duchu. Podívám se, co je tady vevnitř. Počkej, co to je to? You've discovered Aurora Shores rainforest habitat. Dobře, to nepotřebuju. Tak, máme teda nový úkol. Ten by mě zajímal.
Chléb duchu, vyhledejte a označte stromy s hnilobou jádra v blízkosti silnic. Dean Clearwater se stará o hnilobu jádra stromu na svých pozemcích. Obává se, že poškození je příliš velké a může způsobit pád stromu a zranění návštěvníků. Vyhledejte stromy v oblasti a označte je k odstranění. No dobře. A počkej, nemám to aktivovaný. Teďka co? Ty krucíš, no. Tak hele, jdeme na to. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No tak si aspoň prozkoumáme tu mapu. Dneska to vidím. Tak jakože lovení to nebude. Tak pojď, beru káru a jedu všechny pěkně postupně v oběd označit, označkovat a ještě bych si mohl, hele, splním ty úkoly a pak získám to povolení k tomu lovu. No tak hold, tady prostě nebudu lovit. Tak, pojď. Jedu na křižovatce doprava. Počkej, já si to musím nějak označit. Toto nebudu jen tak dávat. Takže to je jeden, druhý, třetí. Tak pojďme na to. Kde tady mám najít jako ten první strom, jo? No tak ty krása. Počkej, co je toto? To není. Není on. Hele, toto je on. Jo, toto je on. Tutově. Není to on? No, že to tady vypadají všechny z hnilobou. Počkej, to není on. On bude nějaký zvláštní. Bude nějaký hodně zvláštní. On tady vypadají všechny jako z hnilobou. No, počkej, já si kolik jsou? 45 metrů. No, tady už vycházím z té oblasti. Jo, no, to nebude jednoduchý najít ten strom tady. Tak, počkej. Nevím, jestli má mít smysly zaplý nebo vyplý. Ten strom musí být něčím zvláštní. To musím poznat na první pohled. Já tady nemůžu chodit ke každému stromu a kontrolovat, jestli je zhnilej nebo není. Neříkej mě, že je to tady tento. To by mě teda dostalo, jako. Jo, je to on, člověče. Tak já jsem byl teda. No dobře, tak to byla tady. Toto jsem měl jako za sušinku. To jsem neměl jako zhnilobou. Ale teď už vím, co mám hledat. To znamená ten druhý, ten je tady a já jsem totiž, proto jsem ho nemohl na začátku najít, protože jsem čekal ten úkol jako podstatně těžší, jo. Ale toto je jako trošku zase, nevím, no, mohl to být klasický strom, mohl nějak líp svítit a měl zohledat, ale toto jenom přijdeš a víš přesně, co to je, to mě teda hodně dostalo, jako. No, tady to nevypadá vůbec špatně, toto bude pěkná oblast na lovení. Takže, hele, to je ono. No, to jsem u toho, jo, to jsem na tom, no tak teďka už je to tak trošku, jak jsem si to představoval. Teďka už tady musím něco hledat i. Toto není ono. No, já jsem to asi přehnal, tak. Kdyby to bylo tady někde. No dívej se, takhle jsem si to představoval, že tady budeš běhat a že to budeš hledat. No, takhle jsem si to představoval. A teď to nemůžu vůbec najít. Tak teď to nemohu vůbec najít. Ale dobrý je, že vím, co hledám, jo? To je důležitý. Jo, tady to je. To je ono. No, tak teď jsem to přejel, jako jo. Teď jsem to přejel. Tady si najdu sedmou sušinku. Stůj. No, ty krása, tak. Počkej, co tam je? Ale toho medvěda koriaka by bylo pěkný jako potkat. Tak, to je sedmá. A tady dole tam 250 metrů. Tam bude osmá, takže všech osm nahnilejch stromů mám najitých, takže jsou zvědavý, jak to bude. No, to je on. No, tady to nevypadá teda vůbec špatně, tady ta oblast. Sice to je hodně nepřehledný, ale jinak jako fajnový. Tak, toto je osmej, co řekne pán. Mise dokončená.
Nebyla vybrána žádná aktivní. Tak, já se vrátím zpátky, co mě pán řekne. Třeba mě dá to povolení k tomu lovu. To by bylo super. Tak, co tady píšou? Přidaná nová mise není všechno zlato, co se třpítí. Takže vyzvedni si lopatu a páčidlo z dailyho chaty. Tak, takže tady já se musím zavřít, podívat, co mám udělat. Takže to mám hotový, tady toto. Našel jsem nějaký zóny Kodiaka. To je fajn, ukáž. Tady jeho jídlo a tady teda od tohoto mám tady to pití. To mě stačí, protože vím, že na obě dvě zóny chodí často. Tak to je fajn. Jaký jsou další cíle? Práce. Najděte nelegální zemní stavidlo postavené do koryta řeky. Dill zjistil, že někdo využívá nelegální stavidlo, které se v minulosti používalo k těžbě zlata. Najděte stavidlo a odstraňte ho. Tak to je hele, úplně pohodička. Ty kraso. No a vede tam cesta? Asi ne, člověče, tam budu muset dojít po svých. Jedna cesta vede tady takhle nahoru, takže poté se... No, to bude zajímavý, protože tam se jako autem nedostanu. Tady totiž je dobrý, že vyndeš z toho. Toto je jako super chata, kámo. Tady vyndeš z chaty a tam ležijou ti... tam ležijou vapiťáci, jo. To je jako je hodně ostrý, jo. Tady se to bude střílet jedna báseň, ale musíš mi to povolení teda, jo. To je prostě chata snů tady toto. Romantika největšího kalibru. Vyndeš z chaty a leží ti tam srnečci. Když to řeknu zjednodušeně, leží ti tam srnečci. No, můžu zkusit to auto. Dobře, tak to jsem si tady zkusil naskočit na tu, na cedulku. Mohu zkusit auto, ale... Tak jako myslím si, že daleko nedojedu. Mám tady první body. OK, takže... Dobře. Můžeš ho teda rychle jako... No hele, tak to jsem se tady dostal jako to jsem se tady dostal slušně teda. Tak to jsem nečekal, že to bude až takový jednoduchý. Já jsem se, že to bude podstatně větší prales deštnej. No, nekecej, tak to ti to kámo tam vyspravuju, tak no, tak dívej se, no, počkej, tak teď. Tak teďka potřebuju si tady po tom a tady dolů. Kde to mám nakreslený? Tady. Možná bych mohl sjet tady dolů a pak jet podél pobřeží. Protože... Hele, ne, víš co? To je totiž ta řeka, u které to mám dělat. Já si tak jenom vystoupím, podívám se, co tam je za zvířata. Zjišťuju, že žádný, takže jedem. Toto je hrozně dobrý auto, to zvládne jako docela hodně. Ty krásu, tak teď. No, doufám, že se tady... Počkej. Jsi opatrně, jo? Nesmím se tady nikde moc zaseknout. No, tak to je vončo. Skoro dobrý, skoro vončo. No, já chápu, že... Hele, to je takový pěkný vapiťák. Chápu, že s tím mým stylem tady moc zvířat jako moc kudyaku nenajdu. Ale vzhledem k tomu, že nemám ani to povolení k tomu, tak mi je to teďka momentálně asi putná. Dneska tam mám fakt takový jako pracovní epizoda, jo. Prostě práce, to tady někde je to stavidlo. To je jako ono, jo. To jsou úkoly jak z 1001 noci, to je ono, ty jo. Ještě tady druhý. Ještě tři. Aha. Aha, tyhle vidle. Mám to spravený. Toto můžu odznačit. Mohu si tady vyjít jenom tak nakonec. Co? No pojď, tam si zajedu. Jako. Jak to tam vypadá? No, to jsem si myslel, že
Takhle tam neprojedu. Tak, co tady je? Hele. Když podívám se do mapky. No, toto nevypadá vůbec špatně. Jako, nevím, jestli tady jsou nějací kodiaci. Jsme zpátky na chatě, takže stavidlo jsme zrušili, co je další úkol. Slyšel jste někdy o Akutaku? Je to inuitská zmrzlina v překladu, co si kdesi. Něco smíchaného smíchat dohromady. Moje vnučka chce šířit znalosti o našich tradicích a vytvořila soutěž o nejlepší Akutak. Tak, to máme přeštěný, takže nová mise Akutak. Ale tady jsem se chtěl podívat, co tady je nahoře. Jo, tam je postel. Můžu skočit? Nemůžu, to je škoda, nemůžu skočit. Takže můžu jenom slézt. No, my se pojďme podívat na ten Akutak. On mě vyloženě to povolení k tomu nechce dát. A ulovte vapitiho západního s fyzičkou 50 nebo vyšší. A můžu to ulovit tady v tomto? Můžu to ulovit tady v této oblasti? To by mě teda zajímalo, protože... A tady už nejsou, hele. Krucíš, kolik je hodin? No 12.17, no ale to mám vyřešený raz, dva, posunu ten čas, oni tady budou, 100%. Teďka tam potřebuju nahoru. Tak, z 50 a vyšší. A já to teda doufám, že to můžu ulovit tady na tom ostrově toho Strady. Clean Water, myslím se jmenoval, tak nějak, hele, 10... 10.19 dáme. Jsou tady, hele, jsou tady. Tak a má být 50 a vyšší, no to bude chtít nějakého pořádného klacka. No tak to jsou tady jako hodně daleko. To ani nevím, co oni u nich píšou. Krucinál tady. Jak to vypadá dole. Tak teď. To ní, toto. To je taky. Hele, to je on. 300 metrů, to je on. No, tak se tam, hele, poštelujte se mě tam. To půjde, toto bude on. Tento, to bude on. Tak, vytahuji flintu, bude to 300 metrů. No a je to, doufám, že tam zůstaneš stát, ty kráso. Ty jo, tak to bylo hodně ostřácký. To tam mám dva? Nekecej. Tak jo, to bychom měli. Teď to musím celý obejít. A doufám, že teda chtěli toho vapiťáka na tu zmrzlinu odsud, jako. Tak kde pak mě tady ležíte, kluci? Co tady? Toto je ta jejich zóna, těch vapity. Jasně. Vapity Rooseveltů. No a toto by měl být on. 100%. Počkej, tak já ho nemůžu ulovit tady. To asi teda jako neplatí tady. Takže to je v pohodě, to je trošku chyba. To je trošku chyba, takže to mám ulovit někde jinde. V jiné oblasti, to jsem nečekal. Mohlo mě to napadnout a takový pěkný kousky jsem tady chytil. Ty kráso, no, nedá se nic dělat. Tak musíme jít na ty vapiťáky někam jinam, já sice nevím kam. A myslím si, že by mohli být tady, tady jsem je určitě potkával. Otázka je, jestli tam budou takový pěkní kousci, jak oni chcou. Mohli by být tady někde, no. Toto je kdo? No, to je sob. Druhý pokus, akorát, že ti se mě tady schovávají. Hele, starý samec. Ti se mě tady schovávají. No, tady tento, ježišmarja, tak tady bude výběr pěkný.
Jestli mě tady schovávají trošku za horizontkem. Počkej, už tak neutíkej. Už tak neutíkej, skrč se. Tak jak to je? Tento, hele, co tady toto je? Za toto je on. Starý samec, toto, dvou hvězdí. Ne, počkej, který je to? Tady tento, co leží, tak to je starý. Jo, tak ty jdeš, kámo. Vytahuju dvojku flintu, 200 metrů nástřel. Toto je on. Ale dostal to dobře. Já jenom doufám, že jsem trefil toho správného. Jo, myslím si, že jo. Tam to byla tak rychlá akce, tyjo, že nebyl čas moc jako na nic jiného. Tak snad jsem dal toho správného vapiťáka. Měl 3 hvězdičky, takže ten bude na zmrzlinu jak dělaný. Já teda nevím, jestli oni z něho chcou dělat tu zmrzlinu, ale tak jsem to nějak pochopil, že ona dělala ráda ty zmrzliny. Jestli tam nastrouhají ty vapiťácky parušky, nebo fyzičkou 50 nebo vyšší, vapití západní. Což je teda, předpokládám, tady ten vapity Rooseveltu. Teď jako jsem se trošku nějak vyděsil z toho, že tam je napsaný jiný za vapity, než kterýho já jsem určitě ulovil, tyjo. No tento má 50% jen to hvízdné. Jo, byl to on, ale to mě trošku zarazilo, že tam bylo jiný označení toho vapiťáka. No, pojďme tady, co pak tady máme. Takže, jak vám chutnala Akutak? No mě moc ne, příprava s vámi mě bavila víc, než jsem čekal. Děkuju, že jste vám, jo, já jsem vlastně ženská, to mě nenapadlo, že jste udělala jen pár zbytečných vtipů, zbytek si prosím vezměte sebou do práce a podělte se s ostatními. Tak, no a já si myslím, že už tady můžu lovit, ne? Teď se půjdu podívat, terén tak mimochodem, jako nakonec, jestli, protože já vidím, že ten tam ještě dál leží, jestli bych si tam toho nemohl jít jako ulovit, je potvrdit. No a to bude konec té dnešní epizody. Nakonec jsem dostal to povolení, což jsem chtěl, to bylo pěkný. Mám tam nějaký další úkoly a to je stydlivost s foťákem, jo, to je to vábení toho soba do té dané zóny. No dobře, to může být zajímavý úkol, na to se těším. A dostaňte soba, tam není napsaný, jestli samici nebo samce, takže to může být asi kdokoliv. To si dáme určitě v té příští epizodě. Je zajímavý, že tady jenom jeden, střelil jsem tady dva, takže toho jednoho už buď sežrali mravenci, nebo on si to odtáhl. Tak co? Jo, hele, jde to. Nejde. Nej, jo, jde. Hodnocení lovu nic. Peníze taky nic, ježišmarja, takže on si to pamatuje, že to nebylo úplně košer. No, nedá se nic dělat. Tak jo. Počkej. Staří Ted a Frankové. Pozor. Tady můžu ještě něco splnit. Cíle. Staří Ted a Frankové. Ulovte 2 starý vapiti. Tak to si aktivuju. A teď tě potvrdím. Tak dělej. Tak, teď to prodám a mám teda jeden úkol tady staří Ted a Frankové. No a pro dnešek je to už opravdu všecko. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau, bando.